Čau lidi, já jsem Filip. A já jsem Patrik a my vás zdravíme u dalšího videa, že jo Filipe? Ano, dneska to nebude hraní, vlastně i hraní dá se říct, ale bude to kurva dobrý. Pár sekundový video, že jo? Pardon, já si dáme do pouzdra, to je minutka. Tak, už to skoro bude. Ale dáme se to. No, a my jsme se vás... No kurva, ty dostanou gól, ne. A my jsme se vás chtěli zeptat, jestli někdo nevíte, tak to prosím vás napište do komentářů, jak natáčet na Xbox. My máme totiž Xbox a rádi bychom na něm natáčeli, ale my opravdu nevíme jak. My jsme k Xbox Live připojeni všechno k internetu, že jo? Jo. Ale fakt opravdu nevíme, jak přesně natáčet. Zkoušeli jsme vše možný to a opravdu nevíme. Co bys mu dodal ty, Šonachu? Nevím. Cože? Prostě mi kdo píše, že jo? Pojď jo. Kurva no. Celý rozplak. No to je jedno. No tak na tohle jsme se vás chtěli zeptat teda. No a my se asi rozloučíme, a když tak to vážně to napište do komentářů. Počkejte, mám tady první šanci. A také první gól zápasu. Sparta vede 1-0. No to je jedno. No tak jo, tak nám to prostě napište do komentářů. No nechtěl jste změnit tu barvu toho čísla, no třeba na bílou, nebo zelenou. Jo, já si to změním. No ale tak, když tak nám to fakt napište do komentářů, no a mějte se, smějte se a prčte. A loučí se s váma Patrik a... Knotek. Bezva. Mějte se, čau! Čau.